Vážení a milí posluchači, pěkné a příjemné páteční pozdní odpoledne, v podstatě 19 hodin už je večer. Přeji vám samozřejmě ze studia Berlín Svobodného rádia a dnes ve vysílání opět vítám mého milého kolegu a spolupracovníka Jirku Froňka. Jirko, ahoj, vítej ve vysílání. Haló, Jirko, slyšíme se? Tak. Jirka nám nějak zmlknul, tak já mu zkusím zavolat znovu. Já jenom samozřejmě, až se mu dovoláme, tak vám zopakuju telefonní číslo do studia. Tak Jirka nám to nebere, takže já poprosím tady, protože je vedle mě Josef, aby mu zavolal z telefonu a zeptal se ho, nebo řekl mu, ať mi zavolá na Skype. Já mezi tím tady vám zopakuju telefonní číslo do studia 608 065 958. Můžete tak, jak jste zvyklí, psát SMSky po celou dobu vysílání našeho pořadu. No a v druhé části uvidíme, jestli budeme dělat nějakou přestávku, nebo nebudeme. Tak potom bude čas i na vaše telefonické dotazy. Tak, Jirka mi píše, tak snad se nám připojí. A dnešním tématem, dneska je téma velice závažné a velice, řekněme, takové jako obsáhlé, protože já jsem si dneska pro vás s Jirkou Froňkem připravil pořad, který se týká všech posledních nařízení, směrnic, smluv mezinárodních, které se na nás valí z různých velkých mezinárodních organizací. A to jak z Evropské unie, OSN, tak třeba například i WHO. Tak já teď zkusím ještě jednou zavolat tomu Jirkovi. Já vůbec nevím, proč se nám to tady nějak přerušilo. Tak. Problém bude asi na jeho straně. Tak to nevadí, on se určitě připojí. Tak já jsem chtěl začít prvním, řekněme, cenzu... A, už nám volá. Tak Jirko, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tak teď už snad jo. Co pak se to tam stalo? Pořád ne. Tak to je divný, protože... Počkej. Mě tady ukazuje mikrofon a výstup úplně v pořádku. Takže... Tak já se omlouvám, vážení a milí posluchači. Já to tady jenom s Jirkou rychle pořeším. Ťukám. No, takže to je... Je to divné. Nevím, co s tím Jirka má. Já tě slyším. Ale... Ty, no, já tě slyším taky. No, tak je to dobrý. No, tak je to dobrý. Já nevím, jestli to dělá to počasí, nebo co. Takže se slyšíme. Jo, tak, určitě. Jo. Tak. Hezký večer. No. Tobě i všem našim posluchačům. Tak, mluv, Jirko. No, stále mluvím. Jo, dobrý. Takže, přátelé, vážení posluchači, spojení nám funguje. S Jirkou jsme se shodli na tom, že se oba dva vzájemně slyšíme, takže by to mělo být teďkon teda snad už úplně v pořádku. Já dám, než se pustíme do těch dnešních témat, Jirko, dneska budou ty mezinárodní smlouvy a různá nařízení a směrnice z rozličných mezinárodních institucí. Tak
Já bych se vrátil krátce k tomu krásnému setkání Svobodného rádia. Já tě poprosím, jestli by si k tomu řekl nejdříve ty pár slov. Tak pár slov. Já začnu tím, že se omlouvám všem, že jsem přišel trošku později, protože jsme měli ještě jednání v Praze a pak jsem jakoby nestíhal úplně to na čas přejet, ale tak, jak jsem slíbil, tak jsem tam samozřejmě dorazil. Byl jsem rád, že spousty z vás jako za mnou i přišlo, chtěli si popovídat, jo, chtěli se seznámit, chtěli se trošku jakoby oťukat, jo, tak jak jako se neznáme osobně, známe se spíš samozřejmě jenom z toho vysílání, tak pro mě to bylo fajn, bylo to příjemný, jsem rád, že jsem některé poznal. Jednomu pánovi teda děkuji za CDčko, moc se mi líbilo. Poslouchal jsem ho, sice je to trošku jiný šálek jako muziky, než běžně jakoby člověk asi poslouchá dneska, ale já jsem byl jako v celku jako s tím spokojený a líbí se mi to. Takže doufám, že takový srazy budou častěji, že se častěji budeme i vídat, nejenom třeba takhle na nějakých těch setkáních, ale třeba i v rámci nějakých, že jo, akcí, které pravděpodobně tak jako tak nastanou. Jo, takže za mě naprosto super. Samozřejmě, že informačně to bylo taky nabitý. Jo, byli tam i, že jo, hosté takhle z SPD a tak, takže bylo to jako celkově si můžu říct, že jsem byl jakoby spokojený. Jo, takže takhle. Jirko, mluvili tam s tebou lidi? Jo, mluvili, jo, určitě. Jo, chodili za mnou a jako tak nějak se seznamovali, jo, jak jsem říkal, jo, že jsme se občas pobavili o nějakých těch tématech, jo, často třeba i nějaký jakoby právní věci jsme probrali, jo, jak... Tak super. Já totiž vám musím, vážení a milí posluchači, vy jste, co jste se na ten sraz nedostali, nebo jste tam nebyli, tak na mě se vlastně, já nechci říct vrhlo, ale dotázalo se mě hodně moc lidí právě na to, kde je Jirka Froněk a kde ho tam najdou. A já, protože Jirka, jak řekl, tak, že tam přijel pozdějc, tak já jsem říkal, Jirka přijede až prostě kolem té druhé hodiny nebo po druhý. A pořád chodili lidi a říkám, no Jirka už tady je, jo, už tady někde běhá. No jo, ale my nevíme, jak vypadá, my známe jenom jeho hlas, jo. Takže desítky lidí se po tobě ptali a nevěděli ani, jak vypadáš. Takže a ty jsi stál přímo, nebo ten člověk, který se mě dotazoval, tak stál přímo vlastně před tebou, jako zády k tobě, jo, Jirko. To se tam opakovalo několikrát, takže to bylo dobrý i v tom, že ty lidi viděli i vlastně, jak se říká, ty naše obliče, že jo, i když nás, co to děláme dlouho, tak ty lidi znají, ale třeba tebe zase až tak ne, takže to bylo dobrý, že tě konečně poznali. No a byla tam i legrace, teda to musím říct, já mám rád legraci, takže bylo to velice příjemné a hezké setkání. No a samozřejmě ale i velice, můžu říct, pozitivní v tom, že se nám tam, protože tam byli i politici, tak se nám tam podařily určité věci, které já do rádia říkat nebudu, důležité věci. Uvidíme, jaký budou mít vliv, ale já myslím, že velmi, velmi dobrý. Jirko, ty jsi hovořil o pánovi, který ti dal CDčko, já jsem s tím pánem taky hovořil, jmenuje se Miloš Bok. To CDčko se jmenuje Missa Solemnis a je to vlastně člověk, který dělá klasickou hudbu s tím, že on patří mezi ty lidi, kteří jsou cenzurováni a v podstatě za svoje veřejné postoje, perzekuování. Pěkně nám tam vysvětlil, jak to v té bublině chodí, myslím teď v té bublině umělecké a můžu vám říct, že teda do takový party bych se já zrovna osobně dostat rozhodně
nechtěl. Takže to je k tomu setkání a doufám, že bude i další rok a že se tam s vámi opět uvidíme a že se nás tam sejde ještě víc, než se nás tam sešlo nyní. Tak. Tak hlavně v plném zdraví a třeba zase budeme mít štěstí a přijde Bohdan, jo? Ano. Že se zase uvidíme, i když on to má prej daleko, jako říkalo. No má, dyk je ze Slezska, Bohdan ze Slezska, no. Toho jsme tam rádi viděli. No a další lidi, jako bylo to úžasný, takže Bohdana ze Slezska tímto ještě jednou, ale teda moc zdravíme, protože... Naše volající, samozřejmě, ano. Ideál. Ano, ideál, přesně tak. Takže výborně. Vážení a milí přátelé, my nyní přejdeme k těm našim dnešním slibovaným tématům. A já vám nyní pustím úryvek z vlastně vysílání, ve kterém hovořila paní eurokomisařka Jourová. Ona hovořila o cenzuře, která se velmi brzy na nás všechny chystá. Hovořila tedy v Českém rozhlasu, takže ten úryvek je starý zhruba, myslím, že 10 dní, 10 nebo 11 dní. Takže velmi bedlivě poslouchejte, protože my si to za chviličku rozebereme. Twitter se odešel z dobrovolného kodexu o dezinformacích. Napsal mi dopis někdy před 3 týdny. My jsme to vzali na vědomí a Twitter dobře ví, že na něj dopadne ta tvrdá regulace, která vlastně speciálně co se týče dezinformací a nelegálního obsahu má přijít do účinnosti už letos v srpnu. Pan Elon Musk je obhájce svobody slova bez jakýchkoliv vymožených. Na ten, který chrání za každou cenu svobodou slova bez omezení. A on se tímto staví za princip, který je v americké ústavě. Ale myslím, že už pochopil, že v Evropské unii ve všech členských státech, to nediktuje unie, ale všechny členské státy mají nějaká omezení svobody slova a nějaké obsahy označuje za nelegální. Twitter pracuje na evropském, vydělává na evropském trhu, nevím, jestli je to čtvrtina nebo třetina veškerých příjmů, které má, takže musí respektovat evropská pravidla. A ve Twitteru to vědí, takže my budeme samozřejmě kontrolovat, jak plní. Může to znamenat i konec Twitteru v Evropě. Tak to byl úryvek, který z toho jejího interview nebo rozhovoru. A první věc, Jirko, v srpnu se chystá tvrdá regulace, tedy šíření slova a tak dále. Jourová tam prohlásila, že to Evropská unie ne, to určitě ne, protože každý stát má nějakým způsobem, teda členský stát Evropské unie, má každým, má svým způsobem tedy tu svobodu slova omezenou. A ještě jenom k tomu doplním, takže když má tedy každý stát tu svobodu slova omezenou, proč Evropská komise chystá tvrdou regulaci proti dezinformacím? Jako tohle je velice složitý téma. Jo, samozřejmě, že svoboda slova tak je prostě ústavně zaručená a troufám si říct, že v celé té Evropě, tak o který ona jako hovořila, jo, málo co v podstatě se reguluje, ale na druhou stranu tady vidíme právě tu tendenci té Evropské unie udělat v té regulaci, řekněme jasno, jo, že oni budou chtít prostě říct ano, mluvit můžete, ale jenom to, co
můžete, jo, a mluvit budete to, co my chceme, abyste říkali. Jo, tohle si myslím, že takhle jakoby bude probíhat ta regulace. Jo, že existuje ještě mimo svobody slova nějaká věc, jako třeba svoboda myšlení, tak to už v podstatě paní Jourová se k tomu asi nedostala, protože to je třeba nad její mentální chápání. Ale my si musíme uvědomit, že právě ta svoboda myšlení souvisí úzce s tou svobodou slova. Protože pakliže já si budu vytvářet nějakou myšlenku a může být správná, může být špatná, to je věc diskuze, to je věc druhá. Ale já přece mám právo tu myšlenku nějakým způsobem říct a pak ji před ostatními, před společností nebo před soudem nebo před čímkoliv, jakýmkoliv institucí, tak jako obhájit. Jo? Když to tady vlastně vzniká nějaká autocenzura, kdy jakákoliv myšlenka, která prostě z pohledu nějaký pravděpodobně umělý inteligence nebo moderátora na internetu, tak bude znamenat jako věc špatnou a automaticky jakoby zablokovanou. Jo? A Musk na Twitteru, tak samozřejmě tyhle ty opatření pravděpodobně nemá a ani je dělat nebude. Jo? Za což teda tady ona už dopředu říká, jo, že budou Twitter nějakým způsobem sankcionovat, aniž by Twitter ještě dopředu něco udělal. Jo, to je jako když já si půjdu sednout, já nevím, za loupež bance, jo, aniž bych do té banky vůbec jako došel, anebo vůbec si připravil nějaký plán, jak tu banku vyloupit. Jo, tak tohle je naprosto, tady jako ona se v podstatě přiznala k tomu, že se jim nelíbí ta politika Twitteru, té svobody slova, a že budou automaticky už to regulovat a budou chtít ten Twitter zakázat. Ačkoliv, podle mě, jo, vzhledem tomu, že neproběhl žádný soud, neexistuje žádný rozsudek, kde by stálo, že Twitter šíří nějaký, řekněme, desinformace, jo, což dneska vlastně desinformace tak je v podstatě jakákoliv myšlenka, jakákoliv úvaha, jakýkoliv jiný řešení, než to, který je nám jako podsouváno jako jediný správný. Prostě tady se neděje to, že bychom se mohli akademicky bavit o tom, jestli něco je v pořádku, jestli takhle opravdu ten výklad je. Jo? Řekněme, jo, třeba příklad, typický, naprosto jednoduchý. Izrael versus Palestina. Tak. Z úhlu pohledu Izraele, to, co se tam jakoby dělá, to, že vyklízí ty jejich osady a vyhánějí je pryč, je naprosto v pořádku. Ale z úhlu pohledu Palestinců, tak je to plánovaná genocida, vystěhování a likvidování jejich nějaký jakoby kultury a nějakého území, který měli. Jo? A teď je právě tato věc, kdy každý z nás si pojme myšlenku v hlavě. Řekne si ano, buď budu stát za Izraelem, protože si myslím, že takhle je to v pořádku, anebo ne, nelíbí se mi, co Izrael dělá a byl bych radši, aby Palestinci třeba, já nevím, zůstali tam. Jo, tak to je právě ta svoboda toho myšlení. Ale tady Jourová přijde a řekne, mě nějaký Palestinci nezajímají, ať je tam všechny vymydlí třeba atomovkama a Izrael, ať se tam rozšíří území až o Saudskou Arábii třeba. Jo? A to je právě to jakoby špatně. My musíme pomocí myšlenek přemýšlet nad tím, co je správný a co není správný a nějakým konsenzu pak najít nějaký, že jo, smysl vůbec toho uvažování. Když to tady, tohle se bohužel ztrácí a plánujou to, že to rozšíří na sociální sítě. Jo, aby prostě zlikvidovali vůbec svobodu myšlení.
No a když zlikvidujou svobodu myšlení, no tak pak samozřejmě nemusíme vůbec nad něčím přemýšlet, nemusíme vůbec nad něčím diskutovat a nemusíme vůbec nic ani říkat, protože je to předem daný a je to zakázaný. Jo, tak. Myslíš si, Jirko, že samozřejmě tohle je gigant, Twitter je gigant mezi sociálními sítěmi, a ono se to netýká jenom sociálních sítí, ono se to samozřejmě týká i webových stránek, ono se to týká i internetových rádií, ono se to týká i těch takových služeb na zasílání zpráv, Telegram, Signál. Já v tom vidím vlastně snahu o to dostat se do úplně všech těchto komunikačních a veřejných kanálů s tím, že samozřejmě říkáme tomu digitální kontrola, dneska už my se k ní ještě dostaneme v dalších tématech, aby oni převzali tedy tu moc nad tím, co si kdo má myslet, co má kdo říkat a kdy to má říkat. To je taky... No. To je taky důležité. Ono totiž, vem si, že každý médium, ať je to cokoliv, ať je to kniha, ať je to SMSka, ať je to status na Twitteru, tak prostě jakoby tu myšlenku umocňuje, jo? Vem si, kde by byla třeba Bible bez knih tisku. Jak by se mohla rozšířit, jo, dobře, jo, existují nějaký věci, která jako pomocí apoštolů a tak dále, ale bavme se o reálným jakoby zpropagování něčeho nebo prosazení té myšlenky, tak to bylo jenom vždycky na základě knih, jo, nebo tisku, nebo rozhlasu, televize a tak dále, takže oni moc dobře vědí, jak média jsou mocným nástrojem a ten nástroj se rozhodli, že si prostě vezmou, že se ho prostě přivlastní a řeknou tak, a ten nástroj máme pevně v rukách a jenom my, který ho držíme, což je právě tato liberální neomarxistická skupina lidí, tak my budeme určovat, jak ten nástroj bude fungovat. A ne, že každý tady si ho vezme a nějak použije. Jo? A to právě oni tohle to nechtějí. Že? Oni chtějí prostě, aby si to mohli sami diktovat. Já osobně, než opustíme toto téma, je to bod číslo 1, je to tedy téma cenzury, tak já jenom z osobní zkušenosti, protože samozřejmě já se nevěnuji jen rádiu, já se věnuji teďkon hlavně té ratifikaci Istanbulské úmluvy a manželství pro všechny a těmhle s těm věcem, tak Twitter mi dává naprostou svobodu se vlastně argumentovat a vyjadřovat se vůči politikům, vůči aktivistům takzvaným, vůči neziskovým organizacím. Na Facebooku je to nemožné. Na Facebooku je to naprosto nemyslitelné, protože ten Facebook už psychologicky, jakmile tam něco chcete začít psát, tak nejdřív musíte přemýšlet nad tím, jak to napíšete tak, aby oni vás pro boha nezablokovali. Jo, takže to na tom Twitteru vůbec není. Já samozřejmě nepoužívám nějaký vulgarity nebo tyhle ty věci, to je pod mojí úroveň. Já prostě se bavím fakticky, což se protistraně vůbec se nelíbí, je to logické, ale mohu tam napsat skutečně to, co chci. Já ten Twitter od té doby, co ho má Elon Musk, já ho úplně miluju. Bohužel, jak zaznělo od paní Jourové, tak Twitter bude možná zrušen. Facebook ten na druhou stranu úplně nenávidím a to právě, že mě omezuje a svazuje a bere mi už dnes, a nejsem jediný, v podstatě spousta lidí to tak cítí, to svobodné vyjádření
samozřejmě v mezích zákona a v mezích nějaké slušnosti. Takže... Jasně, ty meze zákona jsou jasný, ty jsou zákonem daný, jo, ale tady opravdu to téma, který oni teď jako momentálně začali řešit, tak nemá vůbec s zákonama nic společného. Tohle nejsou v podstatě zákonné věci, naopak jsou protizákonné, protože ano, měl si pravdu v tom, všichni přemýšlíme, co napíšem na ten Facebook, protože máme strach, aby jsme nedostali bán a tak dále, jo. A i když tohleto všechno splníme, to znamená, že to bude v pořádku, bude to v uvozovkách i společensky korektní a tak dále, tak přesto oni nás hodí do toho šedýho bánu. To znamená, že to jakoby spousta lidí neuvidí. Jo? A už jenom z toho důvodu, že to píšeme my třeba jako osoby, který oni si takhle vytipovali. Jo? To je na tomto jako další, jo? Že i kdyby si nakrásně psal, že manželství pro všechny, ať se berou, já nevím, kočky s delfínama a jo, brouci s myšma, jo, tak prostě i to by v podstatě působilo diskriminačně na tebe, ne z toho důvodu, jako z toho obsahu, že jo, ale jako na člověka. Mm-hmm. Takže oni se nezastaví pouze u těch jako myšlenek, jo, že budou chtít zablokovat myšlenky. Jo, ale když jim nepůjde zablokovat jenom myšlenky a ty myšlenky se budou dál šířit, tak začnou blokovat pak už i skuteční lidi. Jo, takže je dost možný, že opravdu dřív nebo později už třeba ani na tom internetu nebudem. No a já poslední věc, kterou k tomu Twitteru chci říct, já jsem přesvědčený absolutně o tom, že ten Twitter chtějí zakázat ani ne tak z těch nesmyslných argumentů, jak tvrdila paní Jourová, já jsem to tam nedával do toho, ale že teda šíření dětské pornografie a popírání holokaustu a takovéto věci, jo, já jsem to na Twitteru takovýto obsah neviděl, ani jsem po něm nepátral, protože mě nezajímá. Ale oni chtějí ten Twitter zničit, zlikvidovat a zakázat z jiného důvodu. A já jsem o tom 100% přesvědčený. Která sociální síť pomohla vyhrát Donaldu Trumpovi volby prezidentský? Byl to Twitter. Samozřejmě ten byl v té době pod neuvěřitelnou kontrolou bývalého vedení. Přesto ten Twitter je specifický v tom, že na něm mají účty a komunikují přes něj politici, poslanci, senátoři. Všichni tam jsou. Všichni. A ten Facebook využívají v podstatě jako první. Jo, a teprve až potom nějaký ty Facebooky a tyhle ty další věci. No a i přes tu cenzuru, která tehdy byla, tak samozřejmě to byla, řekněme, tam byla ta největší vlna. A teď budou příští rok, myslím už, volby do Evropského parlamentu. No a Evropská komise se bojí. Samozřejmě, že se celá Evropská komise bojí, a nejenom Evropská komise, ale bojí se všichni eurohujeři, protože oni mají panickou hrůzu z toho, co by se mohlo na Twitteru dít, když tam byla zrušena právě ta šílená cenzura. Takže to je podle mého názoru ten pravý důvod a ten pravý záměr tuto obrovskou sociální síť zrušit. Jirko, jestli ty si o tom něco ještě myslíš, nebo to chceš doplnit? Ono mi to připomíná trošku tak, jak se zacházelo s postiženýma lidma. Jo? Že se prostě někam zavírali. Jo? Jakože nebyli vidět ve společnosti, tak v podstatě jako neexistovali. Ano. Jo? Tak tímhle způsobem oni se snaží vytlačit jakoby různý třeba proudy názorový. Jo, já neříkám, že všechny jsou dobrý nebo špatný. Jo, to já neřeším přece. Každý má právo na
vyjádřování, každý má právo na myšlení a tak dále. Jo, takže já jako neprotlačuju tady nějaký jeden názor proti všem ostatním. Já chci, aby, když je teda diskuze, tak aby se tam mohly střetnout všechny. Jo, tyhle ty proudy. Ale to bohužel vidíme, že nechtějí dělat. A zastavím se u toho Trumpa. Jo, on Trumpovi pomohl tehdy trošku i Facebook tím, že ho nezablokoval předem. Jo, takže Trump si tam mohl platit reklamy, tak jako všichni ostatní. Ale dneska, kdyby Trump chtěl opět rozfungovat nějakou kampaň na Facebooku, tak si myslím, že jim ji zakážou. Jo, že ji prostě mít nebude, smažou mu ji, zastaví, prostě cokoliv s tím udělají jenom kvůli tomu, aby to tam neměl. Protože se dostal na tu druhou stranu těch nežádoucích lidí. Jo, což jsou právě třeba ty tělesně postižení lidé, který schovávali někde, aby je nikdo neviděl náhodou. Jo, tak to je přesně tenhle ten jejich jakoby způsob boje. Jo, že prostě zlikvidujou takhle člověka, hodí ho nikam úplně stranou, dělají, že neexistuje. Mm-hmm. Tak my tedy teďkon opustíme to první téma a tím je téma cenzura. Ta cenzura, ta začíná být opravdu horší než za minulého režimu, protože my to vidíme i v těch různých politických procesech, které máme za sebou. A je to teda něco, mně to přijde absurdní, jo? Protože na jednu stranu se tady poukazuje pořád před rok 89. Přitom oni dělají úplně to samé. Úplně to samé. A s ještě větší, bych řekl, intenzitou. Tak jako, je to příšerný. Tak, nic. Takže cenzura, opouštíme toto téma, jdeme na téma číslo 2, tím je digitální kontrola. WHO a Evropská unie oznámili partnerství, které vytvoří globální systém digitálních očkovacích pasů. S tebou jsem o tom, Jirko, ještě nemluvil. Digitální systém v uvozovkách pomůže usnadnit globální mobilitu a ochrání občany na celém světě před současnými i budoucími zdravotními hrozbami, včetně pandemií, jak uvádí oficiálně WHO. Tady je zajímavý, a k tomu se dostaneme, pomůže usnadnit globální mobilitu. Světová zdravotnická organizace a Evropská unie oznámily tedy svou spolupráci na globálním systému digitálních očkovacích pasů na společné tiskové konferenci v Ženevě, a to začátkem tohoto měsíce, 5. června. Cituji, v červnu 2023 WHO převezme systém Evropské unie pro certifikaci digitálních očkovacích pasů COVID-19 s cílem vytvořit globální systém, který pomůže usnadnit globální mobilitu a ochránit občany na celém světě před probíhajícími a budoucími zdravotními hrozbami, včetně pandemií, jak se uvádí v tiskové zprávě WHO. Já jenom upozorním, že se nejedná o očkovat digitální pasy pouze na COVID. Ty digitální pasy, do nich má být zaneseno úplně všechno. K tomu se za chvíli dostaneme. A další citát. Pandemie COVID-19 zdůraznila hodnotu digitálních zdravotnických řešení pro usnadnění přístupu ke zdravotnickým službám. Jak uvedl na tiskové konferenci generální ředitel WHO dr. Tedros Ghebreyesus. Ačkoliv nouzová fáze pandemie COVID-19 již skončila, investice do digitální infrastruktury zůstávají důležitým zdrojem pro zdravotnické systémy i pro ekonomiky a společnosti. Obecně konec citátu. WHO dále uvedla, že použije digitální certifikát EU COVID jako vzor pro vytvoření globálního digitálního zdravotnického certifikátu. No a cituji, jedním z klíčových prvků práce Evropské unie v boji proti pandemii COVID-19 byly digitální certifikáty COVID-19. Aby usnadnila volný pohyb v rámci svých hranic, EU urychleně zavedla interoperabilní certifikáty COVID-19 s názvem Digitální certifikát EU COVID-19 nebo EU DCC. Jak se uvádí dále v tiskové zprávě WHO, opět si všimněte, že se zde
uvádí přímo a doslova, aby usnadnila volný pohyb v rámci svých hranic. Zapamatujte si to. Díky této spolupráci WHO usnadní tento proces celosvětově v rámci své vlastní struktury s cílem umožnit světu využívat výhod konvergence digitálních certifikátů. Konec citátu. V době vrcholící COVID krize umožňoval digitální certifikát EU COVID, aby občané EU mohli cestovat do jiných členských států pouze tehdy, pokud předloží doklad o očkování, uzdravení nebo nedávném negativním testu na COVID. V některých zemích Evropské unie, například v Rakousku, byli občané v podstatě vyčleněni ze společnosti, pokud se odmítli podrobit injekcím COVID. Jirko, vlastně celá tahleta, nebo celkově tyto nové digitální očkovací průkazy, které mají být nasazeny globálně, to znamená po celém světě, tak pro mě z té tiskové zprávy a z toho materiálu, z té smlouvy mezi WHO a Evropskou unií jasně vyplývá, že za tímto takzvaně očkovacím průkazem se skrývá něco úplně jiného. A tím je naprostá digitální kontrola a naprosté digitální řízení mobility, tedy pohybu lidí. Jak to působí na tebe? No, ono tohle to už začalo působit před covidem. Že jo? Covid byl jenom taková záminka k tomu, aby to zavedli, tuhle tu globální kartu nebo globální pas nebo covid pas, jo, každý tomu říká nějak jinak, ale je to jedno a to samý. A jestli si někdo z nás jako myslí nebo myslel, že jako když zmizel covid, jo, z obzoru, že to skončilo, no tak samozřejmě, že ne, protože ono to bude dál pokračovat, dokud tohle to opravdu nebude. Že bude nějaká průkazka, v uvozovkách průkazka, ve který budou zanesený všechna ta data a, jak jsi říkal, bude se jednat jakoby o otázku toho, jestli člověk bude mobilní, to znamená, jestli bude v pohybu po celém světě, anebo se nedostane přes hranice nikam. Protože pokud někdo řekne, jo, třeba WHO, řekne, tak WHO je chytrá a vymysleli jsme tady a doporučujeme a nedoporučujeme, ale naopak chceme, aby všichni měli 3 dávky AstraZeneca třeba, jo, nebo Pfizeru, to je úplně jedno, no tak to prostě tak bude. Jo, a všechny země naběhnou na tenhle ten systém. Řeknou, hele, vy sice máte pás, jo, jste sice občan tady, já nevím, nějaký díry vedle Ruska, jak se to jmenuje, jo, Česká republika. Tak pas jako dobrý, ten si jako můžete nechat, ale ukažte nám ten globální pas. Kde máte? Jo, a ty budeš na ně koukat, řekneš, co to je globální pas. Oni řeknou, no tak to imigrační a jedete naspátek. To prostě tady bez globálního pasu se do světa nedostanete přece. Jo, a takhle jako asi si umím představit, že by to mělo fungovat. Jo, že opravdu tam všechny budou, všechny údaje pro ně důležitý nahraný, budou moc cokoliv na ten globální pas jakoby naroubovat, jo, ať je to vakcína proti covidu, ať je to třeba vakcína proti steklině, jo, prostě cokoliv, jo, to může být opravdu jakýkoliv blábol, jakákoliv blbost, jo, a my dneska už víme, že ty vakcíny jako byla blbost, jo, dneska snad bych řekl, že to ví i ty, co ty vakcíny píchaly do těch lidí, že si už uvědomili, že to bylo od začátku blbost. Co je dneska covid? Covid nic v podstatě není, je to nějaká chřipečka, co letí a prolítne kolem. Jo, naopak, jako skutečná chřipka je 100x horší než nějaký covid dneska. Jo, a přesto, přesto ekonomicky a sociálně tato mini chřipečka
zlikvidovala celý svět. Jo? Samozřejmě, že ta chřipečka za to nemůže. Můžou za to ty, co to řídili, a ty, co to udělali. Jo? Chřipka je prostě jenom ten nástroj, jo? Něco takovýho. Jo? Takže takovýhle já mám z toho pocit, že opravdu směřujeme do takového digitálního otroctví, jo, a do digitální totality. Protože, jak si řekl, sociální sítě nás otročí s tím, že nebudeme moc myslet, nebudeme moc psát, jo, a pak máme tady další nástroj, že jo, který nás nepustí ani nikam přes hranice, jo. Tak, jestli se vám, a teď budu mluvit, prosím vás, ironicky, jestli se vám líbily digitální očkovací průkazy, jejich záměrem je teda samozřejmě řídit mobilitu lidí, stoprocentně na to vemte jet, že se to netýká ilegálních imigrantů, jo, a takzvaných uprchlíků. To, ty jsou z toho totálně vyjmuti. To už jsme zažili i při covidu, ale pokud se vám ironicky řečeno tedy líbily digitální očkovací průkazy, tak to, co vám řeknu nyní, to se vám bude líbit ještě víc, protože není žádnou náhodou, že na současně tedy s touto smlouvou o digitálních očkovacích průkazech přichází takzvaný globální digitální pakt. A ten přichází po globálním paktu o migraci. OSN plánuje propojit digitální identitu občanů s bankovními účty. Takže teď jsme se bavili o mobilitě, nyní už se dostáváme k penězům. Po celém světě sílí snahy o digitální registraci lidí. Tyto údaje pak mají být propojeny s bankovními účty. Za tímto účelem chce OSN zavést celosvětově platné digitální průkazy totožnosti. Globální organizace jako WHO, WEF, což je Mezinárodní ekonomické fórum, Evropská unie a OSN se předhánějí v tom, kdo bude lidem více diktovat a omezovat jejich základní práva a soukromí. Pro vládnoucí třídu jsou tyto organizace ideálními pákami, jak s co nejmenším úsilím ovládat co nejvíce lidí. Nedávno TKP informoval o snaze generálního tajemníka OSN Antonia Guterrese zavést program, který by z webu mazal nežádoucí obsah, jenž je v rozporu s empiricky podloženým konsenzem o faktech, vědě a poznání. Viz vyjádření paní Jourové, takže opět žádná náhoda. A nyní se OSN zasazuje nejen o zavedení digitálních průkazů totožnosti, ale také o to, aby centrální orgány zajistily jejich propojení s bankovními účty nebo účty mobilních peněz, tedy digitální měny. Jedná se o součást celé řady návrhů a iniciativ nazvaných Naše společná agenda. Je to politický dokument číslo 5 s názvem Globální digitální pakt, otevřená, svobodná a bezpečná digitální budoucnost pro všechny. A ta popisuje, jak bude digitální ID propojeno s bankovními účty. Možná tady nalezneme odpověď na to, proč teďkon byly vládě ty návrhy zrušit rodná čísla a nahradit je nějakými jinými čísly. Protože, já už jsem to říkal v jednom z pořadů, já jsem přesvědčený o tom, a má to i svoji logiku, že oni potřebují sjednotit právě i to identifikační číslo, aby se jim lépe ty digitální průkazy dělaly. Cílem těchto dokumentů je představit vizi budoucnosti generálního tajemníka OSN Antonia Guterrese, naši společnou agendu, která má být přijata na summitu budoucnosti, a to už v září 2024. No a ze zprávy se dočteme, cituji,
Digitální průkazy totožnosti propojené s bankovními nebo mobilními peněžními účty by mohly zlepšit poskytování služeb sociální ochrany a usnadnit přístup k oprávněným příjemcům. Digitální technologie mohou omezit úniky dat, chyby a náklady při tvorbě programů sociální ochrany. Na rozdíl od svých neoficiálních protějšků na Světovém ekonomickém fóru hovoří OSN také o zásadní regulaci globální digitální budoucnosti a používá výrazy jako mezinárodní spolupráce a mnoho zúčastněných stran, které budou prosazovat zásady, cíle a opatření, jinými slovy pravidla pro takzvaně otevřenou, svobodnou, bezpečnou a na lidi zaměřenou digitální budoucnost. Kritici jsou však pevně přesvědčeni, že digitální budoucnost, jak si tyto skupiny představují, ať už oficiálně nebo neoficiálně, bude pravým opakem otevřené, svobodné nebo na lidi zaměřené budoucnosti. Pokud jde o vizi OSN pro budoucí globální finanční systém, má být v souladu s agendou pro udržitelný rozvoj 2030 a řízena dosud nevytvořeným vrcholovým orgánem. Hlavními aktéry by měl být šéf OSN, jakož i skupina 20, Hospodářská a sociální rada a šéfové mezinárodních finančních institucí. V rámci tohoto orgánu vidí OSN vize jednoho globálního digitálního paktu. To zní docela nevinně, ale to, čeho má být dosaženo, již nikoliv. Jde o to, aby lidé, zařízení a vybavení bylo propojeno do vzájemně propojené sítě, kterou bude zřejmě možné centrálně řídit. Můžeme do toho započítat klidně i již v Německu schválené nové smart elektroměry na elektřinu. O negativních dopadech na jednotlivce a společnost jako celek se zjevně nepřemýšlí. Jde o občanskou společnost nebo vybrané skupiny vyloučené ze sociálních služeb. A samozřejmě z toho mají prospěch všichni, vyloučení, poškození. Program bude pravděpodobně opět v uvozovkách bezpečný a účinný. Jirko, co si myslíš o digitálních globálních průkazech a o zrušení tedy těch rodných čísel? Tak v podstatě to navazuje na to, o čem už jsme se bavili, jo. Tady prostě vidět jakoby snaha to něco centralizovat, jo, udělat prostě nějaký jednotný průkaz pro celý svět a bez tohohle průkazu se vlastně za A nikam nedostaneš, za B v podstatě jakoby peníze taky nedostaneš, když se zavede teda nějaká, řekněme, digitální měna nebo něco vázaný na tuhle tu kartu, ať je to cokoliv, jo, bez té karty v podstatě nebudeš moc fungovat, jo. To stejné zavedení datovek a tak dále. Dneska nemusíš mít fyzickou schránku. Mně stačí, když ti to pošlou do té virtuální. A tím, že si to nepřevezmeš, tak v podstatě jako kdyby si to převzal. Jo? A teď vlastně pokračujem dál jako v krasojízdě. Jo? Jsou to ty, že jo, povinný vakcínky, nějaký očkováníčko. Jo? Pak tam udělají ještě Bůh ví co, třeba nějaký politický profil, jestli ten člověk je vhodný, nebo je to řazený mezi extrémisty, nebo já nevím, cokoliv, jo. Jo, jestli je studovaný, není studovaný, jo, jestli má děti, nemá děti, jo, zdravotní karta, jestli je nemocný, jestli měl nějaký nemoce a tak dále. A tím, jak si narážel na ty rodné čísla, tak já jsem si vzpomněl, viděl jsem 25 let, jednu generaci, starý videoklip. Jo, je to kapela Pearl Jam a ta písnička se jmenuje Due to Evolution a tam vlastně je v podstatě vidět jakoby v komiksu válka, jo, prostě a násilí a všechny jakoby strašné věci, jo, pokusy, já nevím, na zvířatech a tak dále. A mimo jiný, tam vyjíždějí normálně jakoby mimina na takovém pásu jako ve fabrice, jo. A normálně jim narážejí ty čárový kódy,
Jo, normálně, jo, teď jo, nevím jo. Teda kam, jestli na nohu nebo kam, ale prostě jakoby normálně takhle značkou těma čárovejma kódama, jo, což je možná třeba inspirace, že jo, místo rodných čísel, kdyby nám dali čárový kódy, tak je to v podstatě asi vyřešený, stejně tak, jako nám můžou dát QR kódy, a nebo třeba nám můžou dávat ty čárový kódy třeba vytetovat na ruce. Jo, teď to přece jako je asi normální. Jo, nebo já nevím už, jo. Já už si taky připadám jak v Absurdistánu, samozřejmě jako se mi to vůbec nelíbí. A ne, že bych byl staromódní nebo konzervativní v těchto ohledech. Jo, rád řeknu ano, je to dobrá věc, udělejme to, líbí se mi to, co ta vláda dělá. A nebo vůbec jakoby globálčíky a Evropská unie a tak dále, ale já to říct nemůžu, protože oni nedělají jednu jedinou dobrou věc, kterou bych dokázal nějakým způsobem ocenit, protože tady vidíme, že opravdu spousta lidí se nechala nalapat, jo, už jenom do toho covidu, jo, vem si, ty jsi tam narážel ještě na jednu věc, já teď úplně teď mi to vyvstanulo, ty si vem, že oni ověřují fakta a všechny tyhle ty věci, včetně medicíny, empiricky, to znamená časově, jo, pohledem jako dozadu, nějakým dlouhodobým výzkumem, ale to je sice hezký, je to super věc, ale za covidu to takhle přece nebylo. Teď jeden den řekli, že hele, tady máme nějakou novou nemoc, nevíme, co to je, zabijí to lidi, zůstaňte radši doma, všichni se začali bát a za 14 dní řekli, hele, máme tady vakcíny, jo, a my je nemáme ověřený, my vůbec nevíme, co to s váma udělá, ale určitě to je proti covidu, určitě je to zabrání přenosu, určitě nikdy se covidem jako očkovaný nenakazíte a tak dále, jo, ale my k tomu nemáme empirický výzkum. No, ale dneska, pozor, teď to nejdůležitější, když se podíváš do toho nejchytřejšího robota, to OpenAI, jak vystřelili teď, jako, jo, že to dokáže napsat seminárky a tak dále, já jsem si ho protestoval, jo, a je to naprosto dokonalý, když tam napíšeš tomu nejchytřejšímu robotovi na světě, který ví všechno víc než lidi, jestli... No. Existují vakcíny proti covidu, tak on ti odpoví, že samozřejmě, že ano, že existují, že jsou super, že pomáhají proti covidu. Přitom my všichni víme, že to tak vůbec není, že jo? Je to přesně tak. Ta digitalizace, oni opravdu to teď chtějí hnát velice, velice rychle dopředu. Uvidíme, kam až s tím zajdou. Nicméně my se řítíme do digitálního koncentráku, jo. A víš, co je, Jirko, nejhorší? Že já, když vidím hlavně ty mladí lidi, jak jsou strašně až jako důležití u těch pokladen v tom Tesku, jo, když oni tam platí těma hodinkama, nebo tak veledůležitě vytáhnou toho iPhone za těch 40 tisíc a teď to tam jenom takhle přiloží a ještě jsou toho důležitý, jak já nevím co, že ono se jim to líbí. Tohle totiž to se líbí samozřejmě i lidem v Číně. Tam, když přijedeš do provincií, kde už platí jenom digitální měna, a to už několik let, a mají tam ty sociální kredity, jo? Ono to není v celé Číně, ale v těch různých prostě těch. A ty tam přijedeš, mě to totiž říkal kolega, který v té Číně i žil, a ty tam přijedeš a teď máš u sebe peníze, jo? Ty jejich peníze, jako hotovost, oni dostanou záchvat smíchu. Oni dostanou záchvat smíchu a oni se ti vysmějí, protože tam i ten největší rejžo sběrač, jo, když to tak řeknu ošklivě, já to nemyslím zlé, jo, ale chtěl trošku, abych to jako odlehčil, tak má u sebe mobilní telefon, jenom aby s ním prostě ekonomicky přežil, nebo díky němu. Jo, takže tohle z toho není vlastně nic novýho,
Tohle to už si vyzkoušeli v Číně, tam už to na, jako ve velké míře funguje a teď to budou chtít a já jsem přesvědčený o tom, že do roku 25 to budou chtít mít všechno hotové, protože ty mezinárodní úmluvy, agenda udržitelného rozvoje a ty různý prostě nařízení a tohle z toho Evropské unie, ty hovoří jasně, tak potom se budou tyhle ty mladí, který dneska s těma mobilama, a oni to nejsou jen mladí, jo, oni jsou to i starší lidi, ale hlavně u těch mladých, jo, tak jak jsou s těma mobilama a s těma chytrejma hodinkama, prostě strašně důležitý, jak oni takhle jenom přijdou, takhle to tam jenom ono to pípne a oni jdou, jo, tak až jim to tam začne pípat tak, že jako, no, tak zboží vraťte a naschledanou, protože jste tamhle někdy něco napsal nebo řekl, tak budou čumět jako péro z gauče, jo, a už tím nic neudělají, Takže, takže tohle z toho samozřejmě je ta digitální budoucnost. My jdeme na poslední, hele, sice máme 3 minuty jako do přestávky, ale já ještě... Přestávku pak 5 minut třeba jenom. Jo, tak já ještě dotáhnu to poslední téma, takže ještě zůstaňte teďkon u toho posledního tématu. Protože Evropská unie samozřejmě toho má mnoho na práci, mnoho, tak přišla s radikálními pravidly pro vytápění, jo, a samozřejmě hrozivý náklady, nebo ty pravidla představují hrozivé náklady pro miliony lidí v celé Evropské unii. EU samozřejmě dolaďuje nové plány pro majitele domu a naskýtá se otázka, zda budou zakázány některé systémy vytápění. Různá sdružení a politici jsou velmi znepokojeni. Například, protože u nás v České republice nemáte šanci vůbec se o něčem takovým dočíst, co se v EU děje, takže v Německu ano, takže já to beru z těch německých zpráv. Spolková vláda se dohodla na změnách zákona o vytápění a zákon má projít spolkovým sněmem. My jsme o tom tady hovořili několikrát. Ekologové se k zákonu staví kriticky. Plynové topné systémy lze za určitých podmínek instalovat i nadále. Na nových předpisech mezi tím pracuje i Evropská unie. No a ty by mohly mít tedy co nabídnout. Tak, klimatická neutralita. Tohoto cíle chce dosáhnout stále více zemí. Tento pojem může znamenat dvě věci. Na jedné straně se při výrobě nebo dokonce používání výrobku nevypouštějí žádné látky, které by poškozovaly klima, jako jsou skleníkové plyny nebo CO2. Nebo jsou vzniklé emise nějakou formou kompenzovány. No, v konečném důsledku by měla být klimatická bilance nulová. Německo usiluje o klimatickou neutralitu do roku 2045, což jde ruku v ruce s obratem v energetice a vytápění a novým zákonem o vytápění. V němčině je to Heizungsgesetz. Zde spolková vláda po těžkém boji dosáhla dohody. Novela by měla projít tedy spolkovým sněmem ještě před letními prázdninami. Plánované změny v zákoně o vytápění vzbudily velkou kritiku. Mimo jiné se objevuje kritika, že dvojtečka. EU plánuje od roku 2029 naprostý šok. Tato topidla by byla de facto zakázána. Z Bruselu by brzy mohla přijít ještě přísnější pravidla pro majitele domů, protože klimatická neutralita je velkým cílem i na úrovni Evropské unie. A při svém nástupu do funkce Ursula von der Leyen to jasně řekla jako první, úplně na první tiskové konferenci. Ona prohlásila, že prioritou Evropské unie je dosažení klimatických cílů. Já si na to velice dobře pamatuji. Protože klimatická neutralita je velkým cílem tedy i na úrovni EU, Ursula von der Leyen ji při svém nástupu do funkce předsedkyně Evropské komise zařadila mezi hlavní body programu. No teď jsem to řekl, aniž bych to četl. A nyní tato záležitost zjevně nabírá další obrátky. Podle návrhu nové směrnice budou od roku 2029, a to pozor, v celé Evropské unii i v České republice povolena pouze tepelná
čerpadla. Návrh mimo jiné stanoví účinnost 115 pro nově instalovaný topný systém. Účinnost definuje tepelný výkon topného systému ve vztahu k dodané energii. Účinnost se stanovuje pro různé druhy vytápění za delší časové období. Později se označuje také jako stupeň využití. Kolik energie vyrobené topným systémem se nakonec skutečně využije k vytápění? Tuto otázku lze zodpovědět pomocí účinnosti a stupně využití. Čím vyšší je účinnost topného systému, tím méně energie se spotřebuje, což také šetří náklady. Mluvčí Evropské komise novou směrnici hájí. Jeden bod však vyvolává, řekněme, takovou větší kontroverzi. Kromě toho by se směrnice nevztahovala na stávající topné systémy, což znamená, že by se mohly používat i po roce 2029. O účinnosti se prohlášení ale nezmiňuje. Požadavek 115 by de facto omezil výběr nového topného systému. Této hodnoty nemohou dosáhnout ani moderní plynové nebo olejové topné systémy. Jednou z možností by bylo sečíst účinnost několika technologií. Ani to však není ve návrhu zcela jasné. Komise Evropské unie uvádí následující, cituji. Členské státy a sdružení budou plně zapojeny do stávajícího postupu. Rada Evropské unie a parlament se mohou vyjádřit. Teprve pak by mohl být návrh Evropské unie vůbec přijat. V souladu s tím není možné, aby Komise EU návrh prosadila. V tuto chvíli však ještě není nic definitivně rozhodnuto. V současné době probíhají rozhovory. Nicméně první sdružení jsou vývojem v Bruselu znepokojena. No a plány Evropské unie od roku 2029. Odborníci jsou znepokojeni. Týká se to nejen klasických plynových a olejových topných systémů. Německý svaz pro skapalněný plyn DVFG byl znepokojen již v květnu. V nejhorším případě totiž hrozí od roku 2029 zákaz uvádění na trh individuálně instalovaných kotlů, včetně těch pro provoz na obnovitelné plyny, jak řekl nadaci šéf představenstva Andreas Sticke. Požadavek 115% nelze fyzicky splnit kotly na bázi paliv. Týkalo by se to nejen klasických topných systémů. Podle informací DVFG by se to týkalo i plynových topných systémů v hybridním nebo vodíkovém provozu. Hybridní systémy vytápění, například vytápění a fotovoltaika, nebo vytápění a tepelná čerpadla, jsou rovněž zahrnuty jako možnost v německém zákoně o vytápění. Návrh zákona definuje pouze požadavek na minimální podíl obnovitelných zdrojů energie, a to ve výši 65% pro nové topné systémy. Nově instalovaný topný systém nemusí od roku 2024 splňovat konkrétní úroveň účinnosti. To znamená, že když si koupíte Evropskou komisí vybraný topný systém, tedy to čerpadlo tepelné, tak je to úplně jedno, kolik zežere a kolik toho vyrobí. Protože Evropská komise ho prostě zařadila mezi zdroje, které nemusí splňovat konkrétní úroveň účinnosti. Běda vám, jak budete topit kotlema na tuhý paliva, nebo nedej bože, tím strašně zlým plynem. Mnozí majitelé domů v Německu, pro které tepelné čerpadlo nepřipadá v úvahu, by si podle plánu spolkové vlády mohli i nadále instalovat plynový nebo olejový topný systém. Nařízení EU by to mohlo zpochybnit. Sticke vyjadřuje obavy. Zejména majitelé ve venkovských oblastech, kteří stejně nemají možnost využívat topnou síť, přijdou nařízením o další příležitost dosáhnout 65% cíle. No a co se stane s vámi, s lidmi, kteří nebudete mít vytápění na topné čerpadlo? Jirko, to je otázka pro tebe. Halo, halo, jo. No, slyšíme se. No tak asi pokuta. Ano, ano. A ještě pokuta vyšší než hodnota nemovitosti, protože já už ale
se tomu trošku jako musím smát, jo, protože oni vem si, že zakázali žárovky, dobrý, tak to jsme přežili. Hmm. Jo, oni zakázali pak i vysavače, protože řekli, hle, ty vysavače mají moc velkou v uvozovkách spotřebu, jakože jsou jakoby moc silný, tak je zakázali, jo, a pak byl jakoby čas nebo etapa, kdy nebylo možný koupit žádný pořádný vysavač, protože se prodávaly jenom takový keply, který nic jako nevysály. Jo? Muselo se čekat na nějaký nový technologie, jestli vůbec, protože ty starý vysavače samozřejmě fungovaly. Oni sice žrali, ale aspoň vysály. A tohle je to samý. Jo? Stejně tak jako u aut. Jo? Euro, dvě, tři, čtyři, pět, teď jako šest. Jo? Teď takový auto v podstatě, který umí jezdit za kapku nafty na 100 kilometrů, prostě neexistuje. To není perpetuum mobile. Prostě každá ta věc, tak, aby fungovala a tak, aby byla účinná, tak má určitou spotřebu. Jo? Stejně tak, jako když hodím dvě, tři třísky do krbu a když tam hodím opravdový špalek. To je prostě rozdíl a tohle to jakoby nic a nikdo nenahradí. Jo? To prostě nejde, jo, a oni tabulkově si to můžou, nebo na papíře si to můžou namalovat a spočítat, jak chtějí, ale prostě tohle jsou základní věci, které prostě nejdou takzvaně očůrat, jo, a nepomůže ani Evropská unie sebe víc. No, tady máš pravdu v tom, že ty unie ani nejde o nějaký klimatický cíle, jo. Tady jim jde a oni to tam i uvedli, že je úplně jedno vlastně, jak výkonný budou ty tepelný čerpadla, že jim je to úplně jedno, jo, vlastně, prostě hlavně, že je lidi musí mít, jo, protože jsou tedy údajně nejekologičtější, ale je jasný, přece každému je úplně jasný, že celá Evropa nemůže jet jenom na nějaký tepelný čerpadla. Vždyť je to nesmysl, jak by tím vytopili pro boha paneláky, sídliště a podobně. Takže oni to moc dobře vědí. No a a oni taky vědí, že ti prostě co je mít nebudou splňovat ty požadavky toho nového nařízení, no tak budou platit ne uhlíkovou daň, ale prostě budou platit ty sankce a ty sankce budou enormní. Mimochodem v německém mainstreamu se psalo, že od roku 2029 se díky tomuhle tomu všemu, jo, teďkon těmhle těm novým zákonům o vytápění, zvednou Němcům, prosím vás, měsíční náklady na vytápění celoplošně o 500 euro, zhruba 12 a půl tisíce. Jak si myslíte, že to bude v České republice? No samozřejmě, že ty ceny budou tady úplně stejný, jak v tom Německu. Takže my tady máme první telefon, tak já ho zvednu, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Je, vydržte, prosím vás, vydržte. Já vás nemám tady zapojenýho. Tak, teď. Můžu? Tak, jasně, já se omlouvám, já jsem neměl zapojený telefon do počítače. Zdravím, tak. Ahoj kluci. Ahoj. Ahoj kluci, já jsem neslyšel začátek, nevím, jestli jste tam probírali sraz Svobodného rádia. Trošku na začátku, ano. Jinak je to hrozný bordel, to všichni víme. A důležitý je rebelovat a koukat prostě na tu stranu BRICSu, no. Tam vidím budoucnost. Protože i dneska, nevím, jestli jste zaznamenali, bývalý nějaký z Jižní Afriky, nevím z jakého státu teď, prezident právě mluvil o tom, že celá ta válka na Ukrajině vznikla právě díky Americe, která chtěla rozložit BRICS. No. A to se jim nepovedlo. Jo, to se jim nepovedlo, takže teď se to bude prostě otáčet, no. Takže opravdu všichni tyhle ty, co mají ty
dneska takový ty zelený nálepky na sobě a takový všechno možný, že jo, tak jednou budou dohnání z odpovědnosti, protože doba se mění, čas se mění a bude dobře. Já tomu věřím, že vyhrajeme, že pravda se nakonec prostě ukáže v plné své síle a vyhrajeme. Mm-hmm. To je asi celý a chci potěšit právě posluchače i, že nestrácejme naději, protože naděje umírá jako poslední. A jsem moc rád, že jsem Jirku potkal, sice tam byl pak v koutu na konci, ale takový ten fousatej, on se mě možná bude pamatovat. Takže děkuju moc a Zdendo, držme se. Držme ahoj. Se, ahoj, ahoj Pepiku. Ahoj. Tak, to byl Pepa ze severu, Pepa byl taky právě na tom setkání svobodného. Jo, já vím, my jsme si dokonce podávali ruku, ano. Já jsem na nic. Ano, vy jste si podávali ruku, i tady Pepika zmínil, že seděl v koutě, takže výborně. Moc rád jsem viděl ty lidičky i tady právě Pepu ze severu, takže bylo to moc fajn. No a já samozřejmě taky věřím, že se tohleto otočí a ty plány jim prostě nevídou, že jim to zkrachuje, protože ono to krachuje už teďkon. Ale bez bolesti to opravdu nebude. Jo? Bez bolesti to opravdu nebude. Ty škody, které napáchali, tak ty se ponesou mnoho, mnoho let a mnoho, mnoho generací. Ale to už bude potom záležet na nich, jak ty další generace se s tím poperou. Bohužel, můžou svým rodičům v uvozovkách, některým tedy, maximálně tak akorát poděkovat. Takže to byl Pepa ze severu. Jirko, my si teďkon dáme jednu písničku, protože já se musím napít. Takže vážení a milí posluchači, vydržte nám tak ty 2-3 minutky. My se za chvilku vrátíme, my si dáme jenom něco k pití a po přestávce určitě budeme pokračovat ve vašich dotazech a budeme se těšit na vaše samozřejmě telefonáty. Takže, takže zatím hezký večer a jak říkám, tak ty 2-3 minuty. Vážení a milí posluchači, písnička nám dohrála, máme po velmi krátké přestávce a já vás opět zdravím při poslechu dnešního pořadu svobodného rádia a to na téma týkající se nových smluv, úmluv, nařízení a směrnic mezinárodních organizací. Ve vysílání opět zdravím i Jirku Froňka, jestli už se nám vrátil z pauzy. Jirko, dobrý večer. Určitě jo, chvilku napětí jsem chtěl udělat, ale jsem tady. Chvilku napětí, tak já teď poslední dobou teda těch chvilek napětí zažívám velmi mnoho. Velmi mnoho. Já zopakuju telefonní číslo do studia pro naše posluchače 608 065 958 před písničkou. Nám volal jeden posluchač nebo posluchačka a volá znovu, takže já beru rovnou telefon. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady je Milena z jihu. Zdravíme vás. Pepa byl ze severu. Tak já vás taky moc zdravím. Mám připomínky k tomu elektronickému pasu. Tak, povídejte. Ne, tak, povídám. Takže my identifikační číslo už máme dlouho, asi už 6 let, myslím. A k tomu máme teda rodné číslo. Před rokem nás tady počítali, všichni dostali dopis a měli se naklinknout do počítače anebo do telefonu a tam všechno hezky rychle vyplnit. A já jsem řekla, no to teda dělat nebudu. Jo, já přes počítač, a ještě mi kamarád říkal, nedělej to, ten je přes počítače, to jde všechno přes ten do zámoří a pak zase zpátky. Ano. No, takže jsem si hezky počkala a pak jsem dostala upomínku a za to upomínkou mi to přišlo hezky na papírku, takže jsem papírek vyplnila a poslala hezky poštou. Takže jsem byla jediná, jo? Takže to znamená hlupáci. Hlupáci prohrajou a když ty lidi, ne ty politici jsou vinní, my jsme vinní. Rozumíte? My jsme vinní.
protože každý poběží, jo, se zase očkovat po pátý, po šestý, po osmý, dá jim svůj telefon, já tomu nerozumím, no nevadí, já vám to tam naklinkám, všechno hezky, já vám to, ten app tam dám, jo, všichni tady lítali s appem na koronu a tak dále, ono to pak nakonec nefungovalo. Hmm. Takže já bych měla otázku, jako telefon, to je můj agentum, jak se tomu říká, to je moje soukromá věc, ten jsem si koupila a ten si platím. A stát v tom mým telefonu nemá co dělat, to, ať se na mě nikdo nezlobí. Kdybych se měla koupit tlačítkový telefon, chodit tady s tlačítkovým telefonem, do toho telefonu mi nikdo nepůjde, jak to bude, za chvíli mi někdo přijde do bytu, aby mi tady měřit, jestli náhodou nemám nějaký nadměrný metry, co už se Berlíně řeší, že starý lidi mají nárok jenom na 44 metrů. Mm-hmm. Když pojedu autem, tak mi tam budou sedět dva, jestli nešlapu moc na plyn a jezdím ekologicky. Jako ty lidi, co si všechno ještě nechají líbit? Mm-hmm. Ne ty politici, ty lidi jsou blbí, promiňte. Ale úplně blbí. Ano. Úplně blbí, protože ano. Já vám něco řeknu. Víte, kdo je nejméně očkovaný? To nebudete věřit. Cikáni, Rumuni, Cikáni, Rumuni, východní Němci a mají tam nejmenší úmrtnost. A ještě se nám chechtaj, říká, jak jsme blbí, ten, co vydrží, ten vyhraje. Ještě bych chtěla říct jednu věc, tam se někdo ptal, když jsme spolu minule volali, odkud mám ty informace. Já mluvím s lidma, jo. S Rusama, ze Srbska, z Ukrajiny dokonce, s Maďarama, ze všema, ale já se jich neptám, co tam ukazují v televizi, já se jim ptám, co se u nich děje, protože tam všichni mají příbuzní. Ano. A ty informace hodím do hrnce, pak se dívám všude možně, nebo poslouchám vás, to všechno zamíchám a ten prostředek je tak pravda. Pane Zinku, ještě bych vám chtěla doporučit, znáte Byl TV? No, znám, samozřejmě. Mám dokonce předplacený. No, takže tam byla paní Hraběnka, von Taxisféra a tam mluvila tak, jak mluvíme my a všichni tam seděli s otevřenou pusou. Ta řekla, Rusko má naše dějiny, moje předkové posílali do Ruska na zkušenou všechny, učili se tam francouzsky a no, musíte, to najdete na YouTube. Tak já se znáte na to... paní Hraběnku kontakty. No ježiš. Jo. Ano. A ještě tam byla paní Wagenknecht. Ale vraťme se a bubnujme na bubny. Náš telefon je náš telefon, námi koupený. A tam nemá stát co hledat. A lidi, držte se toho. Kdyby jsme to bojkotovali, tak nás tomu nemůžou v životě donutit. To je můj názor. Ano, přesně tak. A když zase všichni poběže a už budou doma to zkoumat, jak to půjde, aby to byli nejrychlejš, to tam měli, jo. Tak to bude těžký. A ještě jsem chtěla připomenout znova ten film to Metropolis. Ano. Že vy jste to s panem Kapalem zapovídali. Jo. Protože to je film 1939, kde lidi dobrovolně skákali do ohně. Ano. Je to naivní, ale je ku podivu 100 let starý film, se dá říct, že už věděli, co se s náma bude dít. Takže vás moc zdravím, moc by mě... Paní Mileno, ještě chviličku. Se radovala, no. Ještě chviličku, ten Metropolis, já jsem to viděl, ale ono už je to docela dost let dozadu, já myslím tak před 5-6 lety. To je ten němý film, vlastně jak to tam ten... chudina žije pod zemí a dře na ty, co žijou nad tou zemí? No něco, jo, no, jo, je to ono. Zemí jo. Si moc nepamatuju, ale pamatuju si, že ten film měl dějiny, protože on se po válce ztratil a oni ho pak všude hledali a snad někdy naposledy před 5 lety našli někde na půdě v Austrálii. Ano. Ten kousíček, co tam chyběl. Ale fakt já vím, že je to hrozně naivní, ale člověk se musí zamyslet nad tím, že ten Němec už tenkrát věděl, že nám budou jednou číst myšlenky. Je to, ono v tom takže, filmu, já už jsem si vybavil, ono v tom filmu toho je víc, já to trošku rozvedu.
jo, jo. Tak jo, a tak ještě, jo. Ještě teda pro boha s těma telefonama, já jsem se úplně vyřízená, až vidím, že čím dál tím víc lidí platí tím telefonem, oni to v té hlavě pak mají vymazaný. No jo, no, je no. To. Takže jo, moc vás zdravím, zdravím moc posluchače, všechny zdravím a pro boha, prohlídněte, teď to není možný. Tak. Nejsou to ty politici, jsme to my ty lidi. Přesně tak. Který to těm politikům dovolej, když žijete v manželství a necháte se od manžela, manželky mlátit, tak kdo je vinej, ten, co vás mlátí, nebo ten, který se to nechá líbit, tak to asi je. Dobře, paní takže Milena. Jo. Tak jo. Takže já vás taky oba moc zdravím a hlavně posluchače. Děkujeme moc za zavolání. Ježíš, já jsem něco zapomněla. No tak ještě povídej. Já jsem, no ale strašně rychle. Já jsem dneska se chtěla, já se vždycky poslouchám Svobodný rádio, když jsem v autě a na cestě a dneska bylo, že to není Sichere Zajte, že se tam nedostanu. A to trvalo asi 4 hodiny, tak jsem se chtěla zeptat, jestli, že se tam nějaký hackerové nebo co, že se mi tam můžou dostat. Vůbec jsem tam nemohla najít, jestli, abyste se nějak podívali, jestli se tam náhodou něco nedělo. S tím vaším počítačem. Jasně, já se na to zeptám, mě teda se, a je možný, že tam došla platnost nějakého bezpečnostního certifikátu nebo něco, já se zeptám Martina Dukáta, no. On má tyhle věci na starosti. Tak jo, no, jo? Kontrolujte to, je to důležité. Ano. Tak to teď konec. Dobrý, paní Mileno, mějte se a děkujem, naslyšenou. Tak to byla naše věrná paní posluchačka, paní Milena. Ona zmínila ten film Metropolis. Ten film má opravdu krásnou historii, ten film je dlouhý a v podstatě on, ten film není o ničem, je to němý film a není o ničem jiném, než o to, o vizi, je to jako takový, já bych řekl, science fiction nebo vizionářský film. Možná to můžeme trošku přirovnat k románům od Karla Čapka, RUR, Bílá nemoc a tak dále, který vlastně ukazuje tu budoucnost, kdy ta spodina, ta lůza, kterou jsme teď, teda, za kterou jsme teď považováni my všichni samozřejmě nyní, takže je vlastně v podzemních městech a jak tam skáčou ty lidi do ohně, tak oni do toho ohně, protože oni tam mají ty fabriky, ty továrny, to je všechno právě dole v tom podzemí, aby to nahoře neznečišťovalo vlastně ten prostor, kde žije ta bohatá elita. A oni skáčou tam do toho ohně na příkaz těch ze zhora, co žijou nad tou zemí, těch elit. A zajímavé na tom filmu je, že vlastně ten dům, takový ten palác, který je vidět v tom filmu nejvíc, tak ten dům skutečně stojí v Berlíně na Nollendorfplatz. Takže ten film je zajímavý. Já jsem ho opravdu viděl a teda jako, i když je z roku, já nevím, jestli je z roku 36 nebo 39, ale je to prostě jako vizionářský film, kde něco jako Orwellův román 84 taky můžeme říct. Takže ten film je opravdu jako moc pěkně na tu dobu skutečně udělaný. Takže to je jenom k tomuhle tomu filmu tedy. A Jirko, jestli chceš na paní Milenu reagovat? No, já nevím, kde dřív začít, protože paní jakoby zmínila strašně moc jakoby věcí, jo, které jsou důležitý. Jo. Samozřejmě po válce, že se ztratil film, no, ono jako po válkách se ztrácí ledasco, třeba u Saddáma Husajna třeba chemický zbraně, že jo. Jo, no jo, tak ty se úplně, ty se vypařili. No, jo, vždycky se ztrácí takhle jako věci po válce velice často, jo, včetně patentů a tak dále, třeba Německa, jo, a tak dále, který pak se objeví v cizích rukách, jo, jestli na západě nebo na východě, ale to je jedno, to je věc polemik, jo. Ale co zmínila jakoby strašně důležitou věc, tak je opravdu ten zásah do toho soukromého vlastnictví. Ona má pravdu v tom, že za chvíli s náma někdo bude jezdit v autě a bude koukat, jestli jedeme ekonomicky nebo jestli jedeme takzvaně jako hnusně, jo, a budou za chvíli líst do bytu, teď taky nejsme daleko od toho, teď přece se mělo zkoumat
když se nebude zdát, komu co jakoby kouří se z komína, no tak přece má přijít kontrola, která bude v podstatě fungovat na bázi policie a normálně vtrhne dovnitř a zjistí, čím ten daný člověk topí a jestli hodně topí. Teď to není tak dlouho, co jsme se o tom bavili, ano. Že v případě energetické krize by chodili takzvaný ty kontroloři, který by zkoumali, jestli lidi přetápí, nebo jestli topí normálně, nebo jo, jestli topí málo, jo, a tím uškodí sousedům v paneláku a tak dále. Teď tohle jsou jakoby věci, které jako jsou jako hmatatelné, máme je tady. A další věc, která je strašně důležitá, o které se bavila, tak ano, můžeme si za to sami. Je to úplně ten stejný příklad, jak já jsem nadával, rozčiloval jsem se, jak prostě chlápek hraje ženský rugby. Jo, že ho tam prostě honí ženský 100-kilovýho chlapa, jo, který tam v podstatě mezi nima běhá jako hvězda. Oni kdyby nenastoupili ten zápas a řekli by, hele, tady nebudeme hrát s tímhle transistorem, nebo co to je, jo, prostě je to maskulinní 100-kilovej chlap, tak prostě sorry, ať se třikrát prohlásí za ženskou, tak my jako holky s ním se nemůžeme srovnávat, teď máme poloviční vejšku, poloviční váhu, jo, nemůžeme reálně s takovýmhle člověkem soupeřit, ať se prohlásí za co chce, jestli za motýla, za psa, za člověka, nebo za robota, to je úplně jedno. Jo, ale opravdu můžeme si za to my. Já se k tomu, Jirko, já se k tomu dostanu ještě, ale já teďkon nám volá pan posluchač Tomáš z Vysočiny. Tomáši, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady Tomáš z Vysočiny, zdravím všechny posluchače i vás ve studiu. Já chci, jak jste říkali o tom očkovacím průkazu a vlastně poradí versus zdravotní karta. Já jsem svýho času byl velký zastánce zdravotní karty, elektronické zdravotní karty, i z toho očkovacího průkazu, protože člověk, jo, když je starší, trošku nemocný, teď nemá všechno, jde někam a to, tak byla by dobrá věc, ta zdravotní karta elektronická, ale když vidím, když vidím to možnost toho zneužití, že vlastně vám budou hnedka říkat třeba zaměstnavatel, že vás nepřijme, že máte nějaké onemocnění, tak už se o to odkláním, že je to ty pozitiva, co by to mělo pro toho člověka, už převažují ty negativa, jo? Že to bude zneužitý z toho marketingu. No. Přesně tak, mě na tomhle tom totiž, Tomáši, vadí principiálně na té digitalizaci jedna věc. A tam je úplně, to já jdu až do výbuchu, že ty digitální data sbírají velký korporace, který v podstatě nemají, řekněme, nejsou vůbec kontrolovatelný a postižitelný v rámci toho zneužívání případného jako státem, jo. To je, a mě tohle to hrozně vadí, protože já jsem dělal 7 let v call centrech, jo, já jsem pracoval, a já vím, že jeden z největších biznisů na světě je právě černý trh s předprodáváním dat, jo. A můžu vám říct, že i když drtivá většina call center říká ne, my jako data schraňujeme a u nás jsou v bezpečí a tak, tak před těmi 10 lety to byl biznis a dělali to v podstatě úplně všichni, i obrovský nadnárodní korporace. To byl mega bilionový biznis, takže já nevěřím tomu, že ty data budou, jak se říká, v bezpečí, jo? Takže já s tímhletím jako souhlasím, co vy říkáte. Ta obava je naprosto oprávněna. Právě proto se o to odkláním. Akorát nevím, jestli to má moc opodstatnění, protože když jsem zjistil, že třeba když člověk hledá něco na Google, přes vyhledávač Google, tak přes ty metadata ten systém dokáže toho člověka úplně odhalit, aniž by mu tam dal datum narození, kde bydlí,
jenom podle toho chování, podle těch statistik, z těch dat, zjistí ten systém, co je tam, co ten pisatel, ten žadatel toho vyhledávání, co vlastně je, protože ten systém to dokáže asi z rychlosti psaní, nebo já nevím z čeho, on všechno to zjišťuje, co ten člověk tam je. Já jsem to v životě jsem netušil, že vlastně z toho chování u toho počítače vlastně ten systém, aniž by ten člověk mu něco řekl o sobě, ten systém to sám je schopen zjistit. A na to, když by to bylo z té zdravotní karty versus teda očkovací průkaz, jo, tak to si říkám, bylo by to dobrý pro dobro lidí, to si myslím, že by to mělo spoustu pozitivního, že prostě člověk, když je starší, přijde k jakýmkoliv doktorovi, on by se podíval do karty, do té elektronické karty, do toho očkováku, aby řekl, ano, vy jste očkovaní na tohle, to na tohle, to máte takovéhle problémy, používáte takové léky, nemůžu vám dát tyhle léky, protože to jsou kontraindikace, jo, perfektně, ale toto zneužití šílený, to si říkám, bohužel, prostě už se o to odkláním, no. Už to není tak dobrá. Já bych byl tady proto pouze v případě, že by to spadalo vlastně, nebo že by to měl jako nad těmi daty, tak by to měl v kompetenci stát, ale pozor, pouze v případě, že by se tomu státnímu zřízení nebo tomu systému dalo důvěřovat, jo? Což dneska absolutně nepřipadá v úvahu, takže já v tom vidím opravdu zase, že nás dostali tak říkajíc do kleští, no, s tímhle ctím. A bude asi záležet na každém jednotlivci, jo, kolik ve finále těch dat prostě bude poskytovat a kolik ne, no. Ono asi potom, jako pokud nebude chtít skončit někde jako bezdomovec, tak stejně asi nám nic jiného nezbyde, no, nebo nevím. Já taky nevím, ale každopádně ta zdravotní karta, to padlo už, to už není v České republice, už není, že bude elektronická, takže zůstane nám ten očkovací průkaz svobozovka, mezinárodní, takže tyhle data vlastně skrz to, že se to nedohodlo, vlastně zůstanou pořád v papírově někde u nějakého pana doktora Vodňáka, že tam těžko se bude předávat, jo, že těch úniků tam bude mín. Ale je to pohodlí, že člověk třeba z nějaký odlehlý vesnice, že vlastně nebude mít stejnou kvalitní péči, jako má člověk, který žije ve velkoměstě, to bude pravda, protože bohužel ty doktoři prostě nebudou vědět, když přijede na nějaké vyšetření, oni nebudou mít celou zdravotní kartu. Oni budou mít nějakou žádanku z nějakého obvodňáka tamhle z Horní Polní a udělají mu vyšetření a pošlou to tam zpátky. Nebudou vědět nic. Jo, takže bohužel ty lidi z těch okrajových částí, hlavně z vesnic, budou na tom bytí. No. Bohužel je to tak. No. A ještě jsem chtěl, a jak jste říkal o těch smart elektroměrech v Německu, tak v České republice už se také montují smart elektroměry, aspoň E.ON to dělá na Pacovsku, na okrese Peřimo. Myslím, no tak že to mě nepřekvapuje, no. Zdůvodil to tím, že kvůli neplatičům, aby když někdo neplatí, tak aby nemuseli jít domů do těch k těm elektroměrům, které jsou za dveřma, tak aby to mohli na dálku odpojit. Aby bez demontáže elektroměru mohli toho účastníka odpojit. Za neplacení. Za neplacení. Zatím. A samozřejmě ještě teda ty smart elektroměry mě montují na přípojky, kde jsou solární panely, aby kvůli blackoutu mohli tu solární elektrárnu odpojit. Na dálku odpojit, aby nedávala, když je přebytek, když by hrozil blackout, tak
aby se to dala ta elektrána odpojit. A to právě, že teď jsem právě nedávno čet, co ČES chystá, a myslím si, že to je na nátlaky i Evropské unie, je to teda můj názor, to jsem nikde neslyšel, ale že se budou přestavovat akumulační elektrárny, to teda ČES má v plánu už, tři lokality vybraný, Orlík, Práčov a Slapy, že z těchto těch akumulačních bude dělat přečerpávající. Ano. Proto, a to už si myslím já, můj názor to je, že je to kvůli tomu, že vlastně na severu se vyrobí elektřina a je potřeba jej dát na jih. Mm-hmm. A samozřejmě tam jsou takový výkyvy, že se to najednou přestane točit na severu. A někde to bude potřeba vzít. A na to jsou velice výborný přečerpávací elektrárny, které vlastně skoro lousnutím prstu začnou buď dodávat, anebo odebírat, a ve velkým. Takže vlastně Rakušákům, když se bude furt svítit, ale nebudou vědět, jestli to je z elektřiny, která je vyrobená v Severním moři, nebo u nás z akumulačky. Jasně. Ale ten blackout hrozit nebude. Akorát jsem zvědavý, co z toho bude mít naše Česká republika. Jestli budeme z toho mít nějaké výhody, třeba transitní poplatky, že bude tady se u nás držet přes tyhle ty přečerpávačky evropská elektrická síť, a nebo prostě budeme, že řeknu, no tak jste v Evropské unii, tak žádný transitní poplatky mít nebudete. Budete tomu tady na hrbu a buďte rádi, že jsme s váma kamarádi. To nevím. Samozřejmě si myslím, že to budou využívat i zase ze západu na východ, protože teďkom na Ukrajinu slíbili, že se bude dodávat elektřina, že jo, tak kdo tam bude dodávat? Francouzi z atomovek, že jo? No tak jasně. Takže a přes koho? No můžou trošku přes Polsko, ale myslím si, že to hodně půjde, že to hodně půjde přes nás. Dobře. Dobrý, Tomáši, tak děkujeme moc za informace, mějte pěkný večer a děkujeme za zavolání. Mějte se naslyšenou. Tak já tady vezmu ještě jeden telefonní hovor. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady je posluchačka Milena, zase z jižních Čech, ne z Německa. Zdravíme vás. Ráda vás poslouchám, zdravím celý rádio i oba pány tam a poslouchám, jak se tam probírají očkovací průkazy a různý problémy spojený s tím. A teď mi řekněte, jak se budou probírat očkovací průkazy o lidí, kteří nejsou očkovaný. No, já jsem se k tomu chtěl dostat právě potom v závislosti na tom, o čem mluvil pan posluchač Tomáš z Vysočiny. Protože oni ty očkovací průkazy nejsou jenom se záznamy o očkování, ale ty data mají jít přímo z těch z těch průkazů do WHO a oni mají obsahovat veškerou tu zdravotní dokumentaci. Takže ono to má vlastně jako v tom zdravotnictví to má jako víc těch účelů, nejenom právě to očkování. No a je jasný, tak jak jsme o tom mluvili, že tam ten záměr těch očkovacích průkazů je ten, prostě nedáte si vakcínku, tak se nedostanete za hranice. To je naprosto evidentní. To no, ani, já právě očkovaná nejsem, ani nikdy nebudu. A řeším to i tak, že používám úplně minimálně platební karty, aby neměli možnost si sledovat, co kde kupuju a kde se pohybuju a takovéhle věci. Tak mě právě zajímalo, jestli by si prostě ty očkovací průkazy nebo ty karty zdravotní stáhly. To musí stáhnout od obvodního lékaře, že jo? Já myslím, že oni to budou muset do toho postupně zanášet. Jako to se přímo v té smlouvě nepíše. V té smlouvě je to uvedeno všeobecně. Tak oni zase nepospíchají, že jo, s těma potom dalšíma věcma.
to no, jako... tak je docela, docela možný, že už se toho ani nevíš. No, uvidíme. Dobrá, dobrá, děkuji, budu paní... poslouchat dál, krásný večer. Taky nastanou. Paní Mileno, mějte se hezky, naslyšenou. Naslyšenou. Tak, jo. Tak, to byla paní Milena a já teďkon... Jenom než dám Jirkovi slovo, protože jsme měli teď hodně volajících, tak Jirko, jenom já navážu o tom, o čem jsi skončil, u čeho jsi ty skončil před těmi telefonáty, a to bylo téma ženy a to, že se jim, já jim neříkám transsexuálové, protože to nejsou ve skutečnosti transsexuálové, to jsou prostě lidi, kteří si jenom buď to na druhé pohlaví hrají, a nebo to dělají z jiných důvodů. Nicméně máš pravdu v tom, že lidi se proti tomu postaví a lidi se proti tomu staví. To jsou takový bouře protestů, co se teď dějí. V zahraničí, v Kanadě protestují rodiče muslimové spolu s křesťanama, rodiče dětí proti týhle stý genderový a zejména transgenderový ideologii. V Německu dneska vyšly lesbičky na protest proti tomu novému transzákonu, protože jim nechtějí, aby jim někdo prostě předepisoval, jak se mají chovat podle mužských vzorů údajně, tedy v tom smyslu, že samozřejmě všem vadí, když se muž převlečený za ženu o sebe prohlásí, že je žena, a potom chodí na ženská místa, na místa, která jsou vysloveně určená jenom pro ženy. Ať jsou to dámské šatny, ať jsou to chráněná místa pro ženy, ať je to právě ten sport a podobně, o čem jsi mluvil. Ano, jsou proti tomu obrovský protesty a LGBT skupina nebo komunita jako taková těch lidí, bez těch neziskovek a aktivistů, je brutálně rozdělená. Teď už jsou rozdělený. Tam, kde se schválila Istanbulská úmluva, na kterou se napasovávají, nebo ze které vycházejí tyto šílené zákony, kdy Rakušan u nás v České republice prostě chce dát možnost lidem nechat si úředně změnit pohlaví bez toho, aniž by prošel nějakou tranzicí, jenomže se prohlásí a podobně, tak je to úplně šílený. A ty země od toho couvají. Některé státy USA, Norsko, já nevím, teďkon v tom, ten Selbstbestimmungsgesetz vypadá, že v Německu taky neprojde, protože jsou proti tomu obrovský protesty. Dokonce Focus Online, pro boha, jeden z největších mainstreamových deníků, tak napsal takovej článek, že tohle si v životě takovou kritiku proti LGBT mainstream nedovolil v tom Německu. Oni to tam mají zakázaný, teda jo, neoficiálně. Takže ten tlak je obrovský a je to zase jen a pouze o lidech, protože lidi toho mají dost a i ty, co vlastně spadají do těch jakože chráněných skupin, tak i těm se otvírají oči a říkají, co to děláte? Pro boha, tohle jsme my nechtěli. Jo, takže je to o lidech. Je smutný, je opravdu smutný, že v těch zemích, kde už dlouho mají Istanbulskou úmluvu ratifikovanou, uzákoněný manželství stejnopohlavních párů, takže tam, jakmile se to přeneslo, nebo to vlastně nepřeneslo, ale pokračuje to tou progresí do toho trans, tak lidi říkají stop, konec. Ty protesty jdou od spoda, od lidí. A tyto země od toho ustupují a česká vláda, Fiala, Rakušan, Spiráti a tyhle cty, ty teprve s tím začínají tady u nás. Takže ne, ty protesty jsou důležité. A ten tlak ze spoda je důležitý. Takže to jsem k tomu chtěl jenom dodat.
Tak Jirko, máš slovo. No, teď jsi mě úplně zamotal. je to jako v pořádku, jako, jo, lidi si to nesmí nechat líbit, protože když si nechají líbit všechno, tak pak na nich budou štípat dříví, že jo. Jo, jakýkoliv odpor vůči jakoby takovýmhle v uvozovkách jako nespravedlivým věcem, protože nic jiného to není, jo, než nespravedlnost. Aby jako chlápek, který je mezi chlapama podprůměrnej, dělal závody v plavání vlastně s ženama, kde pak je jakoby jednička v uvozovkách, tak to prostě jakoby možný není. Jo, já se vůbec nedivím, že to těm lidem vadí. Jo, budeť by jim to nevadilo. Stejně tak jako, když volal pan Tomáš, tak má jako oprávněný strach z toho, jakým způsobem ty informace o něm nebo o jeho zdravotním stavu a tak dále, kdo je bude zpracovávat, jak je bude zpracovávat, jak je bude uchovávat. To jsou věci, které jakoby my se nedovíme, protože oni nás nechtějí tím zásobovat, nechtějí nás o tom informovat. Oni řeknou, prostě bude tady nějaká zdravotní karta, nějaký očkovací průkaz a nestarejte se, kdo to bude mít, jak to bude mít, jestli ty data bude prodávat, jestli, jo, prostě jakoby je spousta okamžiků, které jsou naprosto nevyjasněný a nám z jistého důvodu i utajovaný. Jo, to je ta to je ten hlavní problém. Já nemám přece problém, nebo my vůbec jako všeobecně nemáme problém s tím, že existuje zdravotní karta. Já když přijdu k doktorovi, tak on si mě načte a řekne, no tady jsem viděl, že jste byl tamhle u doktora, jo, nebo tohle. Jo, já s tím problém nemám. Ale tenhle ten systém musí zpracovávat pouze Ministerstvo zdravotnictví jako jediný orgán. Tohle není vůbec věc několika ministerstev tak, aby si předávali data a tak dále. Jo? To je jakoby podstata, jo? Že to musí být prostě v nějakým uzavřeném kruhu, ze kterého už se to dál nedostane. Jo? Pak samozřejmě ano, to nějaký smysl má, ale zase musí to být na bázi dobrovolnosti. Ty lidé musí sami chtít, sami se do toho systému nějakým způsobem takhle uplést, ale určitě to nemůže být na bázi, musíte mít očkovací průkaz, aby jsme věděli, jestli jste očkovaný proti covidu nebo proti další pandemii, která třeba možná bude, možná nebude, to nikdo teď momentálně z nás neví, jo, a tak dále, jo. To prostě musí být na bázi dobrovolnosti, rozhodně ne tím stylem, jakože někdo přijde a řekne tak a je povinný očkovací průkaz a kdo není očkovaný ještě pro covid, v uvozovkách proti covidu, tak ať letí se rychle naočkovat, ať si dá ty tři dávky, ale víme, jak to fungovalo v Čechách. Tady ještě očkování nebylo a už byly seznamy zájemců o očkování. Jo, ty blázni v podstatě nevěděli ani, co to je, jak to je, ale už se k tomu přihlásili a už měli zarezervované místo. Jo, a kdyby do nich píchali kyanid, tak jsou šťastní a s úsměvem umřou. Jako. Jo, takhle to prostě bylo, že jo. To máš stejný jako s tou Istanbulskou mluvou, jo. Ono spoustě lidem stačí, že se to jmenuje, že je to prevence a potírání násilí na ženách. A je nezajímá vůbec ten obsah. Je nezajímá, že za ženu je tam považován ten, kdo se neidentifikuje se svým biologickým pohlavím. Jo? Prostě oni jsou úplně ty lidi, já nevím, jestli fungují na baterky, nebo jestli ta, já nevím, jestli to myšlení šlo tak rapidně dolů, jo, to je prostě neuvěřitelný. A bohužel je to přesně tak, ona na to vlastně navazuje, já teďkon vezmu SMSky, protože hovoru jsme měli opravdu hodně. Dobrý večer, pánové. Naším problémem není občanská neposlušnost, ale poslušnost. Záleží jen na nás, co jim dovolíme. Když budou všichni jen držet hubu a krok, tak si prosadí, co chtějí. Co vy na to? Díky, Jiří, já nebudu říkat příjmení, protože tady je to teda Jiří z Bezděkova. On se podepsal příjmením, ale já
nebudu říkat příjmení radši, protože nevím, jestli můžu nebo nemůžu, ale panu Jiřímu děkuju. Ano, je to přesně tak, je to o tom, co jim lidé dovolí. Kdyby lidi prostě bombardovali ty poslance, vládu ne asi, protože já si myslím, že tato vláda, ta je úplně, ta je prostě, ty nemají páteř, jak se říká, jo. Ale poslance a senátory, tak oni opravdu ten tlak veřejnosti vnímají, protože jsou to konec konců taky jenom lidi. A ono stačí blbá zpráva a nejlepší je na to fakt ten Twitter, jo. A já nevím, proč ty lidi jim nenapíšou, jako pane poslanče, to se mi nelíbí, paní poslankyně, tohle se mi nelíbí, nebo tohle bych chtěl, takhle to vidím já líp. Proč se do té diskuze nezapojí? Já chápu, že všichni mají spoustu problémů. Já mám 3 zaměstnání a do toho stíhám ještě aktivismus. Nemám volný čas? Tak dobře, já zase třeba nemám děti, že jo? Ale nějak to prostě propojuju. Jo, a to, že tomu já věnuju a další lidi hodiny a dny, neznamená, že tomu člověk, průměrný člověk, nemůže věnovat 5 minut něco napsat. Jo, tak je to tak jednoduchý pro Boha. Lidi mají možnosti, pořád je máte. Oni nám ty pusy brzo zavřou. Ona to říkala, eurokomisařka Jourová, naprosto jasně. Prostě tady nebude ta svoboda slova už vůbec. A potom už ani my třeba možná nebudeme moc vysílat. Jo? Tak využijeme tu možnost, dokud můžem. Zeptat se anebo napsat někomu svůj názor nic nestojí. 5 minut času. Tečka. Jirko? Rozhodně, no. Ono... Teď je otázka, do jaký míry ty různý politici, který bohužel jako nejsou úplně fér, do jaký míry tu diskuzi vůbec oni připustí. Já jako ano, já s tebou souhlasím, je fajn prostě to vyzkoušet, zkusit je oslovit, zkusit s nima nějaký téma prodiskutovat, jako ať to dokážou vysvětlit. Hmm. Jo, jak komu vysvětlil... Třeba já nevím, šáhnu do vod, do toho smradlavého rybníku, vytáhnu Fialu. Jak vysvětlil Fiala to, že důchodcům sníží valorizaci? Nijak. Řekl, potřebujeme peníze. No, jak komu Jurečka vysvětlil, že bude 300 miliard schodek? Jo, a to nejsme, jako, jo, jsme v půlce roku, jo, to 300 miliard je jenom imaginární nástřel, jo. Tak to jsou, Jirko, jo, promiň, to jsou ministři, to je vláda, jo, ale ty poslanci, ty řadoví poslanci, tak přece jenom tam s nima ta komunikace je trošku jiná. Já v tom mám roky, opravdu roky, jak se tomu říká, jako už zkušenosti a někteří jsou přístupní, někteří méně, ale je to jedna z cest. Tak, my... Všechno to jsou jakoby naši zaměstnanci v uvozovkách, že jo? Ano. Politici nejsou něco, co samo existuje. My jsme si je zvolili a oni by měli fungovat v náš prospěch, ne naopak. Že? Přesně tak. Jirko, musíme končit. Hele, za chviličku předáváme vysílání. Uteklo to rychle, vážení a milí posluchači. Děkujeme, že jste s námi vydrželi do konce vysílání. Přeji vám pěkný a příjemný večer a ve středu se s vámi budu těšit opět na slyšenou. Jirko? Taky děkuji, přeji hezký večer a krásný víkend, no a brzy se zase uslyšíme. Tak, já doufám, že ten víkend bude stát.